Smrt a pitva Battlefield 5. Hele, je trošičku smutný osud této hry a především této herní série, protože každá herní série se občas dostane do situace, kdy spáchá nějaký průser. Stalo se to i Metal Gear Solid a tady bych především asi vinil Konami, protože mi přijde absurdní, aby Hideo Kojima vydal Metal Gear Solid 5 Ground Zeroes, což bylo v podstatě demo za cenu plné hry. Já nevím, jestli jste hráli Ground Zeroes, tam byla jedna mise, jedna hlavní mise a 4 vedlejší mise. Toť vše. Jako po grafické stránce masterpiece, z hlediska in-game systému masterpiece, bylo to výborný technický dílo, ale prostě to bylo skurveně krátký. To tak jako byla hra za 200 možná. Možná. Co říct k sérii Battlefield? Já se přiznám, že jsem to hrál od dvojky a postupem času jsem se vrátil třeba k staršímu dílu, jako je 1942. Vlastně si na to pojďme posvítit. Battlefield 1942. Jak sami vidíte, mám to v kolekci EA Classics s oběma datadiskama. Výborná hra. Dostal jsem se k ní vlastně až někdy po éře Battlefieldu dvojky, takže to už bylo samozřejmě v situaci, kdy už to pomalu upadalo, co se týká počtu hráčů, ale výborně jsem si to užil, jak především teda single proti botům, trošku je ten multiplayer, ale ten single mě nakonec bavil nejvíc, i kvůli tomu, že ty datadisky byly výborný, hlavně datadisk Secret Weapons of WW2, prostě skryté nebo tajné zbraně druhé světové války, kde právě autoři té hry uvedli do reality zbraně, který plánovala jak třetí říše, tak spojenci, ale nedostala se k ním. Teda nedostalo se k ním, aby byly použitý v boji, takže jsme tam mohli vidět jako příkladu raketu Wasserfall, což měla být protiletecká střela. Potom jsme se tam dostali k takovým malým proudovým stíhačkám, které jsme měli znášet ve vzduchu a takovýhle věci. A poslední cel píše, že to hraje od 1942, tak to jsi výbuch. To ti trošku závidím, já se dostal až, dámy a pánové. Opět to mám v kolekci klasiky, dostal jsem se Battlefieldu až u dvojky. A mám to kolekci klasiky hlavně kvůli tomu, že v době, kdy prostě ten Battlefield jel, tak já na to neměl počítač. Battlefield 2 jsem chodil vždycky hrát do heren. Já u nás ve velkým špalíčku a prostě obrovská herna, tam jsem furt chodil smažit Battlefield 2 proti botům, proti hráčům, občas jsem si tam pozval nějaký kamarády, těch pár, co jsem měl, výborná hra, koupil jsem si potom Xbox jen pro trošku nostalgii, jsem ho tam asi to ještě zahraju proti botům, výborná věc. Tohle jsem si taky koupil Xbox, protože jsem to měl dlouhou dobu jen půjčený od kámoši, vlastně jsem měl půjčený účet, protože jsem tady by byl chudinký, tak jsem na to neměl. Battlefield Bad Company 2, to je další Battlefield, který jsem si užil. Samozřejmě jsem hrál i ty další díly, které teda byly některé jen pro konzole, takže jsem v té době konzole neměl, takže jsem se tam moc neužil. Tohle je teda Battlefield především z konzolové éry Battlefieldu. Na tohle tu hru, kde kdo nadával kvůli tomu, že se soustředila na konzole a ta PC verze, to byl prostě převod konzolové verze na PC. Což bylo mimochodem komplementárně propojený s takovýma věcma, jako že jste se nemohli plížit. Ale byla to výborná, zábavná hra. Musím říct, že ten single player byl výborný. Tohle je prosím Battlefield, který mě zaujal single playerem. Ten mě fakt šíleně bavil. Což je u Battlefieldu nečekaný, protože ta hra vždycky cílela hlavně na multiplayer, ale byla to výborná věc. Battlefield 3, dámy a pánové, byla dobrá hra, když to vnímám zpětně. Mě v té době moc nezaujala, protože jsem čekal Battlefield 2 v novým grafickým hávu, dostal jsem něco trošičku jiného, což fungovalo divně. A možná to byl důvod, proč jsem si potom nekoupil Battlefield 4, čehož možná zpětně lituju, na druhou stranu ta hra byla šíleně zabagovaná a první rok opravdu velmi špatně hratelná, jo. Prostě Battlefield 4 vydali o půl roku dřív, než měli. A potom to pomalu látali a dávali dohromady. Asi možná dobrý, že jsem se dostal, že jsem zatvrd u trojky. Poslední Battlefield, který jsem si koupil, byla Battlefield 1. Tady už to začíná ta éra, kdy se mluví o politické korektnosti, o social justice píčovinách a dalších věcech. Já musím říct, že z hlediska obsahu to nebyla zas tak špatná hra, pokud mluvíme o multiplayeru. Musím říct, že jsem si potom nakupoval DLCčka a jak prostě začaly vycházet DLCčka, tak jsem to přestal hrát hlavně kvůli tomu, že tam už byl obsah, který jsem neměl a já už jsem si to prostě nechtěl kupovat, protože mě ta hra za tolik nezaujala a Vořešplut se ptá, jestli tam bylo P1000, to nevím, člověče, to si vygoogli, prosím tě, to si vygoogli. Klos je Battlefield první světový, je tenhle ten, a plus Battlefield 1918, což byl fanouškovský datadisk na Battlefielda 1942, to jsem hrál, super věc. Tady se mluví hlavně o té politické korektnosti, že na obalu je Black Guy, a to abych vám asi ukázal, dámy a pánové. A jak tady prostě pan Black Intosh byl na obalu Battlefielda 1 a mluvilo se o politické korektnosti. Já se tu nechci hrát na ďáblova advokáta,
Ale v tomto případě se nedá mluvit ani o překrucování historie, ani o politické korektnosti, protože jen pokud se bavíme o americké armádě, kde tam bylo přes 300 tisíc Afroameričanů. Je třeba poměrně známá Harlem Hellriders, jakožto čistě černošský platoon, což tedy bylo, protože americká armáda byla segregovaná a běloši a černoši nemohli sloužit spolu. Přiznám si, že na Battlefieldu jedničce mě až tak moc nefascinuje, že je na obalu Black Guy. V pohodě, ať tam je. Byli tam, tak může být i na obalu. Mě fascinuje, že za tohohle konkrétního týpka v Battlefieldu jedničce hrajeme asi 30 sekund v úvodu, potom už ne. Kdyby EA DICE nebyli pičusové a udělali singleplayerovou kampaň podobnou jako v té Bad Company, o které jsem tady před chvilkou mluvil, a ta kampaň se týkala právě Harlem Hellriders, to by bylo skvělý. Ne, jako ten single v Battlefieldu jedničce stojí za hovno, to jsem si uvědomil v momentě, když jsem zjistil, že stěžení části těch map single playeru. Chvíle napětí. Dámy a pánové, single player Battlefielda jedničky se odehrává na multiplayerových mapách. To jsem si uvědomil, když jsem hrál za tu arabskou bodovinskou babu, což už asi byla politická korektnost, že tam prostě šoupli babu, za kterou jste hráli té arabské kampani. A do prdele, já jsem si říkal, to je velká mapa, tady to vypadá, oh shit, to je ta nejprofláklejší mapa v písku z multiplayeru, takže jako, wow. Ten obsah jako singleplayer bych úplně zavrhl, to bylo jako fakt bída běs, ten singleplayer, multiplayer byl dobrý, zábavný. Pokud se chcete dívat na historickou stránku věci, tak to bylo skurveně ahistorický a co už. Nicméně to se dostáváme už do sféry Battlefieldu pětky. Já o Battlefield 1, samozřejmě tam nějaký kontroverze s tou politickou korektností byly, ale fakt jen drobnou linky, který šly jako, šlo nad nima mávnout rukou. Nicméně Battlefield 5 byla totálně utopená v té politické korektnosti, totálně utopená v ahistoričnosti. A co podle mě Battlefield 5, nebo Battlefield V, jestli chcete, co podle mě tuto hru zcela zabilo, byla příšerná komunikativnost týmu. To bylo jako speech nula. Dámy a pánové, jak jsou takový ty Skyrim mýmy. Speech, něco, jak je třeba stealth, stovka. Tak tohle byl speech nula. Já vám teďka pustím, dámy a pánové, reveal trailer na Battlefielda 5. Mimochodem je fascinující, že tady to píšou s 5 a ne s tím V. To bych asi teďka neřešil. Všimněte si toho like-dislike ratio. Nevím, jestli jste to viděli, ale tuším, že asi viděli, protože to docela oblítlo svět ve své době. Si ten trailer pojďme pustit a schválně, jak dlouho vám bude trvat, než to dostanete cringe. Mě to moc času nezabralo. Jako říkajte si, je tohleto trailer, který by měl být v obsahu o druhé světové? Schválně. Čumte na to. Kurva, beep! Tvárem, jestli to chci vidět celý. Dámy a pánové, když se podíváte na ten trailer, a to je vůbec důvod, proč o Battlefieldu 5 dneska mluvím. Tušili byste, že ta hra strašně rychle chcípne? Protože dámy a pánové, důvod, proč tu dneska mluvím o Battlefieldu 5 a o její smrti, nebo o jeho smrti, teďka nevím, jaký rok by to bylo v češtině, je ten, že autoři hry oznámili, že bude ještě v létě jeden update, a jinak je ta hra oficiálně mrtvá. Nebude dostávat žádný nový obsahy, nic, prostě pojede na volnoběh, dokud se neuzavřou servery, což asi nějaký čas ještě bude trvat, protože to lidi hrajou, ale jako ten úpadek nastal strašně rychle u Battlefieldu 5. Battlefield play for free, ta pay to win píčovina od EA a Battlefield Heroes, ten vlastně klon Team Fortress 2 od EA, to byly free to play hry, ta jedna z nich zmiňovaná free to play, ale prostě to byly hry s přístupem zadarmo, který vydrželi díl než oficiální díl Battlefield série. Neuvěřitelný. Teďka toho showplay, pochopitelně fake gameplay trailer, tlete, že nevidíte, ani náhodou.
Wow, s kulářskem. Šikulka. Sestřel letadlo. Jako chápu, že multiplayer trickshot je OK, ale... Bullshit! A strong female character! Oh yeah! S robotickou rukou! Oh! Zase ten trailer je taková píčovina. Nemá žádný dramatický momenty, prostě je to obrovský mes nějaké akce, která nemá hlavu ani patu. A to, že jsou tam lidi, kteří jsou pomalování a baba s robotickou rukou, tak do prdele, na co se to dívám, na nějakou Battle Royale hru? Do prdele, je tohle nějaká parodie na PUBG? No jako hlavně mě fascinovali a jak teďka poznamenává kdo Kolos a Idát Mongolus v chatu. Proč? Ti němečtí vojáci nabíhají jak Japonci s bodákem, když mají automatický zbraně. Tedy si to porovnáte, prosím, Battlefieldem 1942 s Interem, který pojednává o úplně stejné historické éře. No, podívejte se na to a srovnávejte. Srovnávejte. A je to tak motře, je to dost feel old. A je to byla tak výborná hra. A mimochodem všechny dopravní prostředky, které jste viděli v tom trailerů, šly ovládat. Mohli jste mimochodem ovládat ty letadlovou loď a třeba přijet blíž k pevnině, což byla trošku sebevražda, protože pak vás mohli dostat protilodní baterie, prostě pobřežní, ale byla to fakt pecka na svou dobu, dámy a pánové. Je na dnešní dobu, jako ten rozsah. Jaký tam byl, to bylo něco eňoňoňo. A Dat Mongolus spíše Battlefield 5, ať se jde zahrabat hluboko na Saharu na Battlefield 1942, nemá. To nemá, protože a to je taky druhá píčovina, protože Battlefield 1942 přinesl hned několik front, přinesl západní frontu, východní frontu, Pacifik, bitvu o Anglii, plus datarisky přidali italskou frontu, jako jak dlouho trvalo Battlefieldu 5, než... přidala Pacific. Skurveně dlouho. Z hlediska systému hry to nebyla žádná změna, byly to prostě akorát reskiny. To je původní, jako té normální hry, ale jako aspoň nějaká snaha. Tuhle tu reputaci si trošičku Battlefield 5 napravil nebo napravila. Druhým talent, nevím, jestli má smysl, aby ho tu pouštěl celý, ale... Come on!
by si zlámal hnáty, ale OK. Pouštět celý na to. No, než nám to jako ukázka stačí. Hele, dámy a pánové, pominuli skutečnost, že to je hollywoodský přehnaně akční. Najednou ten trailer funguje. Najednou to dává smysl, když se podíváte na ty komentáře. Palec nahoru, pokud si myslíte, že to měl být první trailer. I to like dislike ratio je úplně jiný. A mimochodem, když se podíváte na to intro z Battlefieldu 1942. Jako tohle je výborný for, jako tam ten trailer je tak historicky nepřesný. Kde jsou lidi s bílou barvou na ksicht, kde jsou robotické ruce a zlatý katany. Tak si tady prostě lidi dělají prdel z toho Battlefield 5. A dobře, že zvorali absolutně způsob, jakým tu hru představili. To je jeden z důvodů, proč ta hra šla teďka do hajzlu, jak už jsem vysvětloval. Další problém byl ten, že když si hráči stěžovali na to, že na ten první trailer, který jsme viděli, když si hráči stěžovali na ty pomalované modré huby, které vypadají fakt jak z něčeho postapo. A tady na slečnu robotická pracka. Jo, tady je to dobře vidět, ta robotická pracka. Neřešme teďka otázku pohlaví. Řešme do prdele, že někdo s kriketovou pálkou, která je osázená, čím to je nějaký ostnatej drát, s robotickou prackou a takovýmhle malováním, že tohle kurva mi neříká druhá světová, ale mi říká, co já vím, Mad Max. Tohle je prostě něco z Mad Maxe a ne z druhé světové. Tak když se na to lidi stěžovali, co na ně padlo? Z EA DICE, co na ně padlo, dámy a pánové, že prej neznají historii, ať se jdou učit, a když se jim to nelíbí, ta hra, tak ať si ji nekupují. Tohle je přesně to, o čem jsem mluvil, ten speech zero, speech nula. Co udělali hráči, nekupovali si to. Dámy a pánové, jako Battlefield 5 byl z hlediska prodejů pěkný průser. A proto se tady snažili si napravit tu reputaci A kolo spíše, ať EA nemluví o historii, sami ví úplní hovno. Jako přesně tak, Adam Pling píše, mně se chce tak brečet, když si člověk uvědomí, jaký jsou dneska možnosti grafika a tedy a spousta nadaných lidí a ně prostě udělají bullshit. Na tomu bullshitu se, dámy a pánové, ještě dostanu, protože absolutně zmrdaná schopnost komunikace, absolutně zmrdaný smysl pro historii, absolutně zmrdaný, a promiňte mi ty výrazy, já to nejde říct slušně. Absolutně zmrdaný způsob představení té hry. Dámy a pánové, tohle je jenom špička ledovce, to by šlo všechno přehlídnout. Co tuhle tu hru absolutně zabilo, byly ty woke píčoviny, ta politická korektnost. Já myslím, že když tady ta hra byla kritizovaná kvůli tomu, že v traileru prostě představili tady tuhle tu babu, a když konstatovali, že je ta hra ahistorická, jo, hráči, a stěžovali si na to, když kritizovali ukázky z té hry, že to prostě nedává smysl, tak se stalo něco velmi zajímavého. To vám netka řeknu, ale nejvtipnější bylo, a to byla asi ten jako peak woke shit, když se zjistilo, že výraz white male je cenzurovaný. Že nemůžete napsat white male do chatu v demo verzi, v open betě té hry, což jako OK, jako wow, jako pochopil bych, kdybyste nemohli napsat slovo na N, jakože tam nemůžete napsat slovo na N, ale white male. A když si hráči stěžovali, že ta hra je prostě jibnutá politickou korektností, jaká byla reakce, dámy a pánové, EA DICE? No protiútok, prostě řekli, že hráči, kteří si stěžují, jsou sexisti, fašisti. Tady to docela dobře zdokumentovali v Tartaruska, dámy a pánové. Tady je jedna věc, kterou prostě musíte vidět. Možná tady uvidíme přímo tu fotku z té party, kde se opět propagovali feminismus, marxismus, tady to máte hashtag Everyone's Battlefield, kde dokonce vylepili výsměchy kritikům hry jako Bílí muži. Feminismem zrujnuje všechno, feminacisti se snaží přepsat historii. Oni si myslí, že to je ironie, ale to přesně byl Battlefield 5. Pardon, jsem přerušil tady Toma uprostřed věty. Tohle byla, prosím, reakce na tu kritiku, která se snesla na EA DICE kvůli politické korektnosti a ahistoričnosti. Tohle je kurva speech minus 100. Do prdele. OK, kdybych byl politicky korektní pičus, tak bych si musel asi takhle vyškrábat z hlavy mozek a uříznout si genitálie, ale kdybych byl, co bych udělal, tak bych prostě řekl, nebudu se k tomu vyjadřovat, no comment. Nebudu se k tomu vyjadřovat. Ne, oni museli jít do protiútoku. Oni museli do toho zasadního protiútoku udělat takovýhle mejdan, ridikulizovali, nevím, jestli to vůbec český výraz, prostě zesměšňovali kritiku. A jako feminazis are trying to rewrite history.
Ale tohle to kurva oni dělají. Ale k tomu se ještě dostanu. Dámy a pánové, neschopnost komunikovat, to je první věc. Ale zase dostáváme už k té politické korektnosti, která tu hru pravděpodobně úplně zabila. Stejně jako v případě Battlefieldu 1, byly v Battlefieldu 5 váleční příběhy, které se odehrávaly tak nějak napříč všema frontama. Snad až na ruskou frontu a na Pacifik. No prostě ať se tady nevstekám jenom, že to je samá píčovina. Oceňuju, že v té hře byl aspoň jeden ten válečný příběh za Němce. Sice to bylo plných skurvených kliše, ale byl tam. Což mi mimochodem připomíná, ano, zase část těch příběhů se odehrávala na multiplayerových mapách a absolutně mě dostalo, že ta britská kampaň v Africe. Pokud jste viděli Zachraňte Vojna Ryana, tak to končilo úplně stejně a to bylo fakt jako strašně otřepaný. Bavme se o té politické korektnosti, dámy a pánové. V rámci těch válečných příběhů. Tam byl jeden, který se odehrával v Norsku a pojednával o tom, jak norský speciální jednotky na lyžích zabránili nacistickému Německu, aby získalo materiál na výrobu jaderných zbraní. Myslím, že to byla, nevím, jestli úplně zlikvidovali jejich možnost získání těžké vody, ale prostě. Teďka po mně nechtějte úplný detail, to bych teďka musel googlit, ale prostě norský speciální jednotky zabránili nacistům, aby získali materiály na výrobu jaderných zbraní. To je prakticky ta informace, kterou potřebujete vědět. Co s tím udělali DICE EA bylo, že místo těch drsných norských viking-like týpků na lyžích tam dali nějakou 18-letou babu a její matku a příběh, který se točil kolem toho. Proč? Ten příběh, o tom si něco přečtěte, ten příběh těch norských speciálních jednotek je zajímavý sám o sobě a to, jak to zpracovali oni, to působilo úplně na kokot. Ale dobře, položme si otázku. Kdybych já chtěl mít tu silnou ženskou postavu v Battlefieldu 5, co bych udělal? Udělal bych to, že bych vymyslel kompletně falešný příběh o babě a její matce v Norsku. Udělal bych tady tohleto, anebo bych udělal, že bych dal do akce nějakou skutečně historickou osobnost? 309 potvrzených kilů. Do prdele, to by bylo tak skvělý, kdyby se si mohli zahrát za hrdinku Sovětského svazu. A do prdele, to by mě možná, to mě tam asi sere nejvíc. Ne ani tak moc ta politická korektnost, ale ta inkompetence. Tady je úplně výborný historický příběh se skutečnou silnou ženskou postavu a oni to tam nežaj. To je na přezubu. To je taková neschopnost, taková neznalost historie. A tyhle ti lidi mají tu skurvenou drzost vám říct, že neznáte historii a pokud znáte historii, jak se to nemáte kupovat. To je taková zasaná inkompetence. A jako vůbec, ženy sloužily v sovětské armádě. To bylo tak těžké dát tam skurvenou sovětskou armádu, nechat hráče hrát za tyhle ty ženské postavy. Neuvěřitelný. Fakt neuvěřitelný. Tady by šlo dát z toho víc než jeden postranej příběh. Jako jsem si jistý, že tady z této Lady Smrt, jak jí přizdívali, že by z toho šla udělat celá příběhová kampaň. Co absolutně Battlefield 5 zabila, tady bych s dovolením použil video opět o Tartaruscast. Jak říkám, je to takový satirický shrnutí Battlefielda 5, který dobře ilustruje, jaká je to kravina, co se týká historie, co se týká přesnosti a co se mimochodem týká i technické přesnosti, jo? Protože oni se hoši vyznají ve zbraních, takže jsou schopni komentovat všechny ty přehmaty, které se dopustili. Tady se už nebavíme o feminaci, tady se bavíme už o absolutně nepochopitelné agendě a uvidíte sami. A najednou je hrdý na to, co jsme udělali. Ale tak to ve skutečnosti bylo, bez žádných caviků. A uděláme si fotku. A mimochodem skutečný fotky senegalských vojáků míšených můžete vidět. A tady je prej vybílili. Ta hra v podstatě říká, že černí vojáci, kteří bojovali za Francii, byli vymazaní z historie. Vážně? Máme nějaké nástroje, jak to zjistit? Google. Ale, co jsem tu na tom Google našel? Ježíš Maria, jestli to nebude děsná fůra fotek z této historické éry, Ježíš Maria. A co pak to tu má? Tady jsou pánové. Tady je celá armáda, tady jsou. Tady jsou dokonce, jestli se nepletu, dohromady s bělochama. Je to vlastně skoro ta stejná fotka jako z toho Battlefieldu, kde nám mimochodem lhali o tom, že je vymazali z historie. Takhle si představuji vymazání z historie. Ty vole, kdyby byli nacisti stejně efektivní ve vymazávání lidí, jako byli podle té hry běloši ve vymazávání černochů z historie, tak holokaust neproběhl. Já nevím, co je to úplně popadlo, ale tohle je v podstatě fakt situace, kdy politická korektnost trefí tak absolutně obsah té hry, že tam prostě není žádný obsah, jen ta agenda. Pominuli skutečnost, že to spíš vypadalo jako modifikace na Battlefield 1, celý Battlefield
5, ale no Battlefield V, Battlefield 5. No zkrátka, dobře, dámy a pánové, důvod, proč ta hra absolutně chcípla. Těch důvodů bylo hned několik, prosím vás. Představení na kokot. Důvod číslo 2. Místo toho, aby řekli, bereme v potaz vaši kritiku a budeme se jí případně zabývat ve vhodné chvíli. Tak nebo se k tomu nemuseli vyjadřovat vůbec. Ne, oni místo toho šli do protiútoku a řekli prostě o hráčích, kteří to kritizují, že jsou to sexisti, že jsou to rasisti a že absolutně ignorují historii, měli by se jít naučit a pokud se jim to nelíbí, ať to nekupujou. Fakt speech minus 100. A konečně třetí důvod byla absolutně zbytečná politická korektnost. Přesně řečeno, nezvládnutí politické korektnosti. Jak jsem říkal, místo sovětských vojáček absolutně lživej příběh, který se nikdy nestal. Jo, kdyby byli co k čemu, tak mohli třeba představit Siki. Jo, Indy, jako sikská menšina v Indii, jo, kteří bojovali za Británii. To by bylo zajímavé. A nebo jsou třeba zdokumentované případy muslimů, kteří byli letci. Byli jako mimochodem zlomek. Bylo jich málo, ale byli tam. Tohle všechno mohli udělat. Ale místo toho tady dali taky vložně, jako jo, ten příběh si stal s těma černochama, kteří bojovali za Francii. To se 100% stalo, protože teď jsme viděli ty historické fotky. Ale do prdele vymyslet si absolutní lež o tom, že vymazali z historie. Jako jasný, Američani jako nedávali moc prostoru. Jo, protože nesmíme zapomenout, že Amerika byla segregovaná rasově až do 60. let, takže jasný, že tam černí vojáci jako neměli moc třeba v historických filmech, neměli moc prostoru, co si budeme říkat. Ale nevím, co si o tom myslíte vy. A když jsme se my ve škole učili o druhé světové válce a řekla se americká armáda, tak jsem si prostě představil ten mix jako běloši, černoši, nějací Asiati, prostě všech lidí, kteří žijou v Americe. Takhle jsem si prostě představoval, můžu říct druhoválečnou americkou armádu, prostě americkou armádu z druhé světové. To, že byla americká armáda segregovaná i ze druhé světové, jsem se tady dozvěděl až později. Dámy a pánové, tyto důvody, které jsme tu dnes popsali, je přesně proč ta hra šla do hajzlu. Totální selhání v komunikaci, v plánování, v obsahu. Já si myslím, že ta hra by dopadla líp, kdyby vůbec žádný single player neměla. Prostě by se soustředila na ten multiplayer. Ty vole, počkejte, chcete mi říct, že v té zasrané hře vůbec nebyla východní fronta? Nevím, co je tady tohleto za mapu, tohle to už rozhodně nebude, Arras rozhodně ne, NC Devastation, Fjell, bude někde v Norsku, Norsko, nevím, co to je, Iwo Jima, Japonsko, Libie, nevím, co to je. Nevím, co to je, Wake Island, Rastnej, tohle nevím, co je, Šalmonové ostrovy ne, Rotterdam ne, Provence ne, Panders, to nevím, co to je, Pacific, to nebude ono, když počkejte, nebude to operace letní bouře třeba, operace Underground, Narvik, ne, nevím, co je tady tohleto, tak počkejte, by se na to posvítit, Britové a Němci, Němci a Britové, tak to není ono, Fjell, Němci a Britové, Němci a Britové, Němci a Britové, Němci a Britové, Němci, tyhle tady jsou Němci a Britové, jako já si nestěžuju, Američani a Japonci, Britové a tyhle, chcete mi říct, že celé, ta vlajka se nenačte, to už vidím, ale to, co jsme viděli, prosím vás, to nebyla vlajka Německa za druhé světové ani náhodou, do prdele. Dobře, ani Battlefield 1942 neměl tady tu vlajku, neměl prostě hákač jako na vlajce německé, ale tak jako, to je jako fakt výsměch, já nevím, proč se lidi bojí historických symbolů, to je pro mě těžko pochopitelný. A jako, dámy a pánové, já tady zjišťu na to, jako, až teďka ex post, a to mě fascinuje. Že v té základní hře byl jen Britové versus Němci. Dobře, aspoň tam byla Afrika, když už nic. OK, beru, ale chcete mi říct, že tam třeba vůbec nebyli Američani v té základní hře? A co je možná nejvíc fascinující, že tam nebyli Rusové? Hele, jako já nejsem rusofil, ale troufám si tvrdit, že východní fronta byla kurva stěžejní část Johnny Salieri, druhé světové války. Vás, to jsou k nám hosti. A díky Kedlubnu za host. Jako, díky bohu za tu Afriku a za to, že tam později přijeli ten Pacifik a ta hra je tak skurveně chudá na obsahu. Dámy a pánové, já si troufám že tvrdit, že Battlefield 5 i s tím, co jsem teďka zjistil, že tam do prdele chyběly dvě třetiny v obsahu, který mimochodem byl v 1942 Battlefieldu. Tak já myslím, že po tomhle tom se všichni shodneme, že je moc dobře, že ta hra chcípla a je moc dobře, že EA DICE dostali přes ty prsty a doufám, že se budou příště víc snažit. Já vím, je to naivní, předpokládám, že vybavnou s tím, že ta hra selhala kvůli rasismu a neonacismu v komunitě a bude vymydleno, ty vole. Jako já něco, já se vám k něčemu přiznám, lidičky, já jsem si Battlefield 1 koupil kvůli tomu, že jsem chtěl rozumět tomu, co se děje v Battlefield Heroes, to je píčovina. Battlefield Friends. Battlefield Friends byl výborný animovaný miniseriál, který běhal na YouTubeku na mašiny mě, který si dělal srandu z Battlefieldu a i přímo ti vývojáři to podporovali in-game easter eggama a tak. To byla super éra. Já si myslím, že v momentě, kdy skončil seriál Battlefield Friends, tak skončila i dobrá éra Battlefieldu. Battlefield 1 ještě nebyla špatná hra.
jako bavila, ale fakt Battlefield 5 selhala. Hele, jako dámy a pánové, pokud chcete dobrou hru z druhé světové, tak výborná je Red Orchestra a Rising Storm. Rising Storm se odehrává v Pacifiku, Red Orchestra se odehrává na, teda dvojka se odehrává na východní frontě, ono jsou potom ještě starší díly, které se odehrávají i na západní frontě, ale podle mě, co se týče druhé světové války, starý Call of Duty, Red Orchestra, Rising Storm a právě starý Battlefield 1942, to jsou fakt dobrý hry z té doby. Budu velmi šťastný, když někdo zpracuje multiplayerovou hru z druhé světové války tak, abychom měli vzpomínk na tu nostalgickou éru skutečných, skutečně dobrých her z té doby.